Pondělí 5. září se v multifunkčním centru konalo 17. zasedání zastupitelstva města Hlinska, které jste na webu AHP opět mohli sledovat v přímém přenosu. 17. zasedání zastupitelstva města Hlinska, svolané starostou Miroslavem Krčilem, se konalo v kinosále multifunkčního centra. Po zahájení následovaly kontrola zápisu ze 16. zasedání zastupitelstva města Hlinska, schválení programu zasedání zastupitelstva města, zpráva o činnosti Rady města Hlinska, rozpočtová opatření k 22. srpnu 2022 a hospodaření s majetkem města. Dalšími body programu zastupitelstva byly vydání změny číslo 7 územního plánu Hlinsko a poskytnutí příspěvků z výtěžků loterií a jiných podobných her na registrované aktivní členy sportovních a tělovýchovných subjektů v roce 2022. Poté přišly na řadu různé diskuze a závěr. Na kompletní záznam 17. zasedání zastupitelstva města Hlinska v roce 2022 se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko nebo je naleznete na webu ahp.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát.